deseti letech jsem se vrátila na Znojemské gymnázium jako učitelka, tehdy profesorka dějepisu. Byla to doba úplně jiná, začínala změna. Už se mohlo mluvit o věcech, které předtím bylo zakázáno. Možná, že se ještě úplně nemohlo, ale protože já jsem sledovala hodně časopisů, kde vycházely už takové články, měla jsem se na co odvolat a prostě jsem tak učila. Nemuselo se úplně lhát. A to se měnilo rok od roku. Pak přišel bujný rok 68 a bylo neuvěřitelné, jak se změnili také žáci. Zatímco za mého studia jsme všecko jako víceméně nechali plavat a o nic jsme se tak moc nezajímali, najednou byl obrovský zájem o dějiny. Jak to ve skutečnosti bylo s Masarykem? Jak to bylo tak? Žáci pak udělali demonstraci a po okupaci chodili po Znojmě psát protestní nápisy. Ten jeden, myslím, ještě ve Znojmě na Mariánském dnešním náměstí tam je. To byla doba, kdy jsem se učila moc ráda, i když po pádu tanku mě bylo jasné, že dlouho to trvat nebude. A skutečně v roce 69 ještě to šlo. Tenkrát spíš zavírali novináře, anebo vylučovali z práce, ale v roce 70 už to nešlo. Já jsem sice učila pořád stejně, ale bylo mně jasné a žáky jsem upozorňovala, že při přijímacích zkouškách nemůžou tohle opakovat, protože by je nepřijali. Tak jako my jsme lhali v 50. letech, tak museli lhát teď. A proto jsem víceméně i s úlevou z té školy odešla. Kdyby mě nevyhodili, odešla bych sama. Nakonec jsem si svůj odchod zavinila víceméně dvakrát. Jednak tím, jak jsem učila, a jednak tím, že jsem na jaře roku 68 chtěla podpořit tu stranu, tu část těch komunistů, kteří chtěli reformy, čili ty reformátory, a tak jsem do strany vstoupila. No a když přišly tanky, no tak už jsem je nemohla podporovat, už to bylo vyřízeno, víceméně, i když dlouho to trvalo ještě, než se všichni podřídili. A tak jsem z té strany vystoupila. No a to byl pro ně důvod, že prostě nesmím učit. A tak jsem v roce 70 se třemi kolegy, kolegyní Adamovou, ruštinářkou, kolegyní Štanglovou, matematičkou a Emilem Adamem, také ruštinářem, to vyhodili manžele oba ze školy, tak nás proto pro vystoupení z KSČ ze školy propustili.